17. března 2015 jsme se v rámci projektu Příběhy našich sousedů setkali s paní Věrou Erhartovou Rozenou Kubíčkovou. Tak narodila jsem se v roce 1932, Mlýnská 6. Tatínek pracoval v hrnčířské dílně a maminka v pletařské dílně. Již v 5 letech začala malá Věrka chodit do dřevěno-mlýnské školy. Tatínek paní Erhartové byl odsouzen ke 3 letům káznice. Nejdříve pobýval ve vězení v Výhlavě, pak v Brně Kouničkách. Ve vězení musel tvrdě pracovat. Malá Věrka s maminkou ho jezdili navštěvovat. Měli jsme přiděleného gestapáka, který k nám chodil na kontroly. Každý měsíc, jmenoval se Ripple. Poprvně nám, když tátu zavřeli, tak nám udělali domovní prohlídku. No a my jsme to týden uklízeli. A všechno vyházeli ze skříně, hledali hodletáky, já nevím, co hledali. To tam přišlo kolik těch gestapáků a to nám obrátili byt z hůru nohama. Potom tam chodil tenhle ten gestapák Ripple a ten nám vždycky vyzvídal hlavně na mě. Zájem gestapa o rodinu Kubíčkových však neustával. No konec války, to bylo ten odsun Němců potom, když přijeli Rusáci, tak vám řeknu, tak mě bylo až líto. Ale dostali jsme, tenkrát my Češi jsme dostali z radnice takový cedule, natištěný v tiskárně, zděs živut Češi a s bukou psami. Jako. A tam oni nesměli vkročit. Jinak, kdo to neměl na dveří, tak tam chodili a rabovali. No a tak potom ten Ripple, ten zastřelil ty sebe a otrávil svoje 3 malý krásný holčičky i manžel. Na náměstí, my jsme stáli takhle poblíž toho Mariánského sloupu, no to bylo narvaný náměstí. A byla ulička taková a tam tudy vodili ty Němce zatčený do hluboky. Takovýho starého pána skopali, on padl chudák na zem, hlavou, obličejem, jo, no, vláčeli, no tak to mě jich bylo líto. Po odsunu se Jihlava vylidnila. Někteří obyvatelé Jihlavy zabírali byty a domy opuštěné německým obyvatelstvem. Maminka a malá Věrka se začaly zajímat o osud tatínka. Přes Červený kříž se dozvěděli, že leží v plzeňské nemocnici. Věrčin tatínek musel absolvovat 2 pochody smrti. Vězně osvobodila americká armáda a převezla do plzeňské nemocnice. Zanedlouho se celá rodina šťastně shledala, ale Věrčina tatínka následky z koncentračního tábora pronásledovaly ještě dlouho. V roce 1947 se konaly první poválečné volby. O získání přízně voličů se snažily různé politické strany, ale volby vyhráli komunisté. Po válce byla všude bída, projevoval se nedostatek všeho. Jídlo bylo na lístky. Paní Věra nastoupila na střední zdravotnickou školu, ale do zdravotnictví nenastoupila. Začala pracovat jako fakturantka. V roce 1951 se provdala. Narodila se jí dcerka. Po návratu do práce dále vykonávala různé profese od obalové referentky po vedoucí účetní. V roce 1968 přišli vojáci Varšavské smlouvy. Tady nám na pomoc vojáci Varšavské smlouvy, oni to byli většinou Rusové. A tady na náměstí, když jsem šla od trolejbusu, tak tam všude stáli se samopalama, takhle měli samopaly přes rameno Rusové a já jsem jednomu řekla, byla jsem rozlobená, já jsem říkala, vaši otcové byli osvoboditelé a vy jste vrazi. A on na mě namířil samopal. No a tam potom za mnou přišel Pepik Klukan, už je taky neboštík, to byl můj spolužák z ekonomky, tak přišel za mnou, on byl fotograf, jako on byl výborný fotograf. Chtěl, abych ho nechala vyfotit nebo filmovat z půdy. Tak jsem s ním šla nahoru na půdu po tajmu, aby ředitel neviděl, že jo. Tak jsem věděla, kdo má klíče, tak jsem si je půjčila, my jsme drželi při sobě.
tak jsem ho tam dovedla a on z okýnka si to všechno nafilmoval. Tak v roce 1969, když už tady byli usídlení Rusové, tak náš kamarád Evžen Plocek se upálil na náměstí. On nesouhlasil tady s tím vstupem vojsk. Evžen byl kamarád hlavně mýho prvního muže. Od školy už se kamarádili, oni byli v oba stejný ročník 1929. Tak spolu měli i trampskou osadu, jak potom bylo po válce, byly ty trampské osady, takže oni byli jako recesníci, se jmenovali Fort Recess Boys. Takže jsem přišla do jejich party. Evžen taky moc dobře hrál na kytaru. A když měl pohřeb, no to bylo lidstvo, ale to jste neviděli, jsme všichni policajti, co v hlavě byli, tak na té cestě, já jsem stála až u hřbitova, já jsem ještě byla v černým, protože to bylo půl roku, co mi zemřel muž, tak on po půl roku tak ležej kousek od sebe. Já když jdu od mýho muže, tak se tam i kolikrát stavím za Evženem. Tak to bylo jeden policajt vedle druhý. A na tom hřbitově, tak tam se ta naše parta celá sešla. Tam u kaple vím, že jsme stáli, že jsme všechny ženský tam brečeli, i chlapi. Po všech neblahých událostech paní Věra Erhartová nezanevřela na život. V roce 1970 se znovu vdala. Pracovala až do odchodu do důchodu v roce 1988 jako vedoucí účetní. V roce 1989 přišla sametová revoluce. Paní Erhartová chodila na shromáždění na náměstí a byla šťastná, že skončila komunistická nadvláda. Nyní žije spokojeně a těší se přízní svých blízkých. Paní Erhartová všem mladým lidem vzkazuje. Važte si svobody a nedopusťte, aby vám ji někdo vzal.